jsem měl super jako story, čtvrtá nejlepší univerzita ve Španělsku. Mm-hmm. A byli jsme tam s nějakýma Němcema na mechaniku zde fluid, na tom jako tekutinový mechanismus, jakým způsobem fungují různý jako mechanický předměty, když jsou tam samozřejmě jako tekutiny, aby to podporovalo ty jeřáby, když se to pohybuje, jak tam prostě se to všechno žene. Nebyl jsem někdy na to silný, ale byl to předmět, který jsem se musel učit. A bylo vtipný, že teď prostě tam byl nějaký profesor a říkal, tak, budu vás zkoušet z této knihy, která má třeba 100 stránek, 120 stránek. A nebudu vás zkoušet od 0 do 10, protože jsem vám to špatně vysvětlil. Tak Španělci napsali, budu vás zkoušet 10 až 30, pak byla, co to říkal, co to byla ta výmluva? Pak byla nějaká dovolená nebo maňána. Takže vás nebudu zkoušet od 30 do 50. A pak od 50 do 75 a tak dále. A ty Němci, jako, který tam, cože on nebude zkoušet, to tady z té kapitole a tady z té kapitole. A tak jsem říkal, to není možný, ne? To, jako, jak je to možný? No, to byla fiesta nebo něco, prostě jsme se k tomu nedostali. Takže on třeba jako, zkoušel z té učebnice asi ze 70 stran místo 120. Jo. Takže to bylo vtipný. No, takhle teda to jako... No. A vy jste byl jako, byl jste plný student? První dva roky, jo. Na střední vůbec, protože mě špali ty učitelé. Tam jsem dokonce dosáhl druhý nejlepší průměr. Celýho třeťáku. A to bylo ještě s druhým pokem, který byl fakt v prváku. On měl vyznamenání, já jsem měl asi jednu trojku. No. A samý jako jedničky, dvojky. A pak mě začali štvát. Tak jsem se na to vykašlal. A ve třetíku jsem měl průměr, jsem měl dokonce z výtvarky trojku, chtěl měl čtyřku. To je extra. A měl jsem průměr 3,67 a on měl průměr 3,80. To je taková poslední, a teď tam bylo těch, já nevím, 150 studentů před váma, a vy jste měl takový poslední kruh s ním, Kovařík Otápek, a my jsme tam takhle s tím průměrem. No, to bylo jako vtipný, no. A já jsem se vždycky učil, když jsem viděl jako autor. A potom teda v prváku jsem měl vyznamenání, jako měl jsem stipendium, jako, že jsem nemohl dostat, jako, nemohl jsem dostat stipendium, ale nedávalo se. V druháku jsem byl taky blízko a pak už jsem za to vypašlo. Stačilo, že jsem měl trojku a že jsem jako prošel. Přes jak jsem měl těch 11 předmětů najednou. A já jsem sice studoval techniku, ale víc jsem se jako situoval do toho procesního řízení. Tam byly osobní postupy a tak, a proč se to dělali, a do těch strojů, než do to, proč ty stroje tak fungují, takže já jako nejsem strojař. Strojař, no.